Nice. 2,000 years later. Takže čau lidi, já jsem Matry a vítám vás u nového videa a dneska je tu po 100 letech další unboxing a dneska jsem si připravil tyhle dvě věci, což je nová powerbanka a repráček, takže asi začneme s tou powerbankou, to nejlepší si necháme až na konec. Takže toto je powerbanka jakási verbatim, koupil jsem ji v Euronixu, má 5200 mAh, tedy méně než ta, co jsem rozbaloval v tom úplně mém první unboxingu. Každopádně můj mobil má cca 3000 mAh. Takže to by mělo stačit na 1,5 nabití, takže to je možná i v pohodě. Já to asi s nikým sdílet nebudu, takže pro mě je to možná takové dostačující. A jdeme se teda podívat dovnitř. Je to teda powerbanka, která by měla mít těch 5000 mAh. Je tam i baterka zabudovaná a mělo by to mít i LED indikátor, což je display, který vám ukazuje, kolik tam je baterky ještě, což je docela dobrý, na to, že ta powerbanka stála asi jenom 300. Tak, jelikož já jsem takový matla, takže to asi neotevřeme normálně, jako normální člověk, takže se jdeme podívat dovnitř, tady návod, ten nám je samozřejmě úplně k ničemu, ten nepotřebujeme, tak a tady už je ta powerbanka, a tak, takhle nějak vypadá, tady je USB kabel, který vypadá hezky, je takový šedý, tady už je ta powerbanka, ty jo, ta vypadá dobře, tady je to tlačítko, zkusme to zapnout. Vidíte, funguje to, je to na 28, takže to funguje, se vám to zaostří, vidíte 28, vypínací tlačítko, jeden slot a tady se to nabíjí a tady je nějaký ještě zasouvač a to nevím co je. Jinak ten povrch, ten je ze skla, teda respektive z nějakého lesklého plastu, které se tváří jako sklo, i z druhé strany, to je hezké, to se mi líbí a celkově ta powerbanka vypadá fakt dobře, jo, takže si ji asi dám nabíjet. Takže powerbanka se nám nabíjí, jak můžete vidět, už je má zatočenou nabíječce a tady to ukazuje už, že to prostě bliká, takže prostě to bliká a to znamená, že se to nabíjí, takže to položíme zpátky na tu krabičku. A teď tady máme repráček, je to repráček Jougen, nebo já nevím, jak se to čte. Já vůbec nevím, jak se to čte, sorry lidi, ale já vůbec nevím, jak se to čte, ale asi Jougen, nevím, asi Jougen, no. Tak, je to repráček, který by měl vydržet 3 hodiny, což není moc, má 500 mAh, takže to můžu nabíjet samozřejmě i přes tu powerbanku. A tady by to mělo mít ještě LED světlo. Takže se pojďme podívat dovnitř, zase je tady ta lepenka. Takže tady je ten repráčik. Tak. Jo, má i tady takové ty, aby vám to neklouzalo. Je tady samozřejmě tlačítko pro zapínání a vypínání, zkusme to zapnout. Něco se stalo, něco zaznělo. Dobrý, zase to vypneme, nebudeme si plít o baterku. A tady by mělo ještě něco být, ne? Jo, tady je ještě nabíjecí kabel. Jo, a to je úplně klasika. Ten nabíjecí kabel. Takže to teda nabiju, tady tohle. A zkusíme pak kvalitu zvuku. Tak jo lidi, chtěl jsem vám ukázat takovou vlastně hudební ukázku, jak to vlastně hraje. Každopádně, bohužel jsem nenašel v domě žádný jakoby další mobil, přes který bych to pouštěl, protože na tohle ten natáčím samozřejmě. Každopádně... No, to vystřihnu. Co? Máš ten můj telefon? Nemám. Tak kde je? Vidíte, o tom přesně jsem mluvil. Ani mamka ho nemůže najít. No, každopádně... jsem tenhle ten repráček už zkoušel a musím říct, že to nehraje špatně, jo, má to dobré basy, brní to v ruce jako svíňa, ale co bych tomu vytkl je, že tomu chybí trošku hlasitost, skutečně zkoušel jsem ty písničky zkoušet pustit úplně na plnou hlasitost a bylo to spíš jako kdybyste třeba z nějakého repračku za, já nevím, třeba 3000 pouštěli písničky na třeba poloviční hlasitost. Ne na úplně nejvyšší, ale na poloviční, což je
Trošku škoda, ale co byste čekali od repráčku za 400, že? No, každopádně, tohle by bylo všechno, já vám děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám tento unboxing líbil, určitě dejte like. Dáme takových 15 likeů pro další video. A budu za to moc rád. A tyhle dvě věci, které dohromady staly a nějakých 750 korun vám můžu vřele doporučit. No, každopádně, já se s vámi teda pro tuto chvíli loučím. Uvidíme se u dalšího videa a ahoj.